Na každé planetě v galaxii existuje starobylá síla. Mocná a magická energie, které zde na Akylienu říkáme dech. Tato energie je tak silná, že musí být spoutána. Uvolňuje se pouze při galaktickém fotbalu, nejúžasnějším sportu celého vesmíru. Avšak před 15 lety Akylienem otřásla ohromná exploze, která zničila naši magickou sílu a pohřbila tím i naše šance v poháru galaxie. 15 dlouhých let bez silného týmu a všude kolem jen sníh a led. Nyní se však naděje vrátila. Mladí a odvážní hráči se pokoušejí předešlou sílu Akylienu opět získat zpět. Náš osud je v jejich rukou. Galactic Football. V minulém díle jste viděli. Oh, co to bylo? Spojili jsme se s lodí pirátů. Proč tě to pořád tak rozčiluje? Protože já May miluju a můj nejlepší kamarád mi stojí v cestě. Pokud vím, naposledy tě May odmítla. Už je to dávno, co, Lobnore? Aisne, Snowkids, všichni v sobě mají Metaflax. Všichni se narodili na Akylianu během té katastrofy. Blaylock chce, aby ho pro něj nahromadil. Poplach technoidu. Chopte se ho. Sonny Blackbones? Jseš si jistý? Co dělal? Vypadalo to, že měl sraz s Klempem. Protože se ti nedá věřit, profesore, musím učinit jistá opatření. Ten čip uvolňuje do tvého těla smrtelný jed. Pokud chceš protijet, musíš nám dodat výsledky o Metaflaxu. A rychle. Profesor. Pátý gól, 5-0. Dokáže dnes Snowkids někdo zastavit? Piráti jistě ne, ti jsou převahou totálně zdrceni. Byl to úchvatný zápas. Naši hráči předvedli úžasnou podívanou a plné tribuny na druhém oficiálním zápase Snowkids v bývalém akylienském stadionu nebyly zklamány. Nevídané. Je konec zápasu a oni jsou stále silní jako na začátku. Ještě, že osobně dohlížím na jejich stravu a pečuji o ně. Jen Aheto bere tvé léky, Simbaj. Ty to víš. A spí tolik, že to snad ani není zdravé. Dobrá práce, pánové. Díky tomu syntetickému flaxu hrají skoro jako, jak bych to řekl, lidé. Ten přístroj měří aktivitu flaxu, že? Funguje vůbec? Chcete mi říct, že váš metaflax je nezjistitelný? Víte, zdá se, že... Nejsme si zcela jistí. Nedokončili jsme všechny testy. Dobrá pánové, tento váš vynález vůbec nepotěší sbor ochránců. Kdyby se flax dostal do nesprávných rukou, kdyby byl například zneužíván pro vojenské účely,
Sbor ochránců v tom uvidí jen nebezpečí. Velké nebezpečí. Ale budou ujištěni, že to není náš záměr. Dobrá, pánové, nechám vás opět pracovat. Jacku, bože, vzpamatuj se! Snowkids jsou dnes skutečně ve formě. Jock a Micro Ice nejsou zrovna nejlepšími přáteli, ale jejich souhra je úžasná. Co se děje? Rocket po kolizi s pirátským obráncem zůstává ležet na zemi. Rockete, jsi v pořádku? Bolí to. Vypadá to zle. Zkontroluj ho. Poslouchejte, tento zápas ještě neskončil. Jocku, teď budeš muset převzít Rocketovu pozici. Micro Icy, ty se pokus zvládnout útok sám. Spoléhám na vás, že budete hrát, jako byste byli několika hráči najednou. Žádný problém, v tom jsem dobrý. Zhrnutí utkání. Snowkids hrají v šesti hráči. Ve zbývajících třech minutách se už pravděpodobně Pirátům nepodaří na stavu 6-0 něco změnit. Má těžce poškozené vazy, asi natržené. Simbaj, můžeš mi pustit konec zápasu, prosím? Nemohl bys taky myslet na něco jiného? Díky. Doprava, Jocku! Nahraj doprava! Škoda, že tě neslyšel. Vzadu vlevo je nejlepší obránce Pirátů. Musíme ho obejít a útočit zprava. Uklidni se, Rockete. Zbývá několik vteřin do konce. Juhu! Jo, skvělý! Snowkids vyhráli zápas za stavu 6-0. Viděli jsme několik ohromných akcí. Bohužel, konec zápasu byl poznamenán zraněním Rocketa. Doufejme, že se kapitán Snowkids do dalšího utkání zotaví. A promiňte, bude to Shadows. Co myslíš, Simbaj? Stihnu ten zápas. Nebudu ti lhát, Rockete, tvé zranění je vážné, ale udělám vše, co bude v mých silách. Podívejme se na to jinak. 6 gólů a jen 1 zranění je lepší než 6 zranění a 1 gól. Ahito, musím říct, že tě mám radši, když spíš. Říkej si, co chceš, bráško. Už ani krok, jste zatčeni. Neopovažujte se utéci, jinak použijeme naše zbraně. Teď už snad pochopí, že nás nikdy nedostanou. Promiňte, možná příště. Rychle, nemáme čas. Loď už na nás čeká. Utíkáte, Arty? Micro Icy, ty jsi byl tady? Ano, myslel jsem, že něco uvidím. A nic moc, jen jsme zničili ty roboty, tisíce mikroprocesorů a ani kapka fantazie. Naproti tomu ty, skvělý zápas, bravo, bravo. Arty, co tam pro boha děláš? Chceš, aby tě roboti chytili? Jednou má pravdu, musí mít. Zase se uvidíme a vyřiď Rocketovi, že ho pozdravuju. Jistě, vyřídím to. Tak jak se cítíš? Nenecháš nás v tom, že ne?
Ne, že bys byl ten nejlepší kapitán, ale pořád si lepší než Jock. Tren chce říct, že mu chybíš, protože za něj vždycky vybereš všechny míče. Bez tebe ten zápas nezvládne. Necháte ho chvíli být. Nevidíte, že si potřebuje odpočinout? Fajn, a teďka všichni ven. Dobře, necháme tě tu s ní, Rokite. Hodně štěstí, kámo. Chudák kluk, nevím, co je horší. Přetrhané vazy nebo Tia? Díky. To je všechno. Dorato, vím, že ti to je jedno a že o tom nechceš slyšet. Ale ty mi to stejně chceš říct, že? Tvůj syn byl při dnešním zápase zraněn. Vypadá to vážně. Měl jsi pravdu, je mi to jedno. Zpravodajství Arkádie, zprávy z celé galaxie. Dobré ráno našim sportovním fanouškům. Začneme hned s novinkami z šampionátu Galactic Football. Po 4 zápasech mají Shadows 12 bodů, Snow Kids 9 bodů, Rakers 3 a Piráti žádný. To znamená, že Snow Kids stačí ze 2 zápasů s Shadows vyhrát jen jeden, aby skončili ve své skupině druzí a kvalifikovali se do konečné 16. Co když vyhrajeme oba zápasy a dokážeme, že jsme nejlepší? Když už jsme v tom, co kdybychom vyhráli celý pohár, proč jen ty 2 zápasy? Go, Snow, go! Micro Icy, chtěl jsem ti říct, že jsi hrál skvěle. Díky. To je všechno? Tolik tě otravuje říct ty taky, Jocku? Ty taky, Jocku. Tak, a teď do toho dej trochu skutečných citů. Ty taky, Jocku. Hrál jsi skvěle. To bylo lepší. Vidíš, takhle to vypadá, když se snažíš. Myslela jsem, že spolu nemluví. Mami, oni jsou kamarádi už od jak živa. A... no, tak co mám dělat? Nechci to mezi nimi zkazit. Musíš vědět, co chceš, May. Za 2 zápasy už můžeš být vyřazena. Jestli do té doby nebudeš útočníkem, žádný sponzor ani jiný klub si tě nevšimne, drahá. Máš pravdu, mami. Rocket má tak 50-50, že se do zápasu uzdraví. Nabírá sílu opravdu velmi rychle. To je pravda. Nikdy bych si netroufl pomyslet, že si dech osvojí tak rychle a na takovou úroveň. Nestěžuješ si, doufám. Ne, jistě, že ne, ale udivuje mě to. A co tebe, Klempe? Ano, samozřejmě. Mě také. Promiňte, hned se vrátím. Ten čip do tvého těla uvolňuje smrtelný jed. Pokud chceš protijet, musíš nám dodat výsledky o metaflaxu. A rychle. Co? Co tady děláte? Kdo jste? Jsem jeho otec. Promiňte, nepoznala jsem vás. Jak mu je? Pořád se třásl. Bude rád, až vás uvidí. Může mě vidět, kdy bude chtít, jen když se vrátí domů. Ale on je tu šťastný, pane. A tohle je důkaz. Co ještě chce, aby pochopil, že tento sport nosí smůlu? Chce přijít o nohu tak jako já? Musím jít. Ale pane, on vás potřebuje. Nemůžete jen tak odejít. On to byl, kdo odešel. Jako všichni ostatní. Jako Arch. I jako jeho matka. Jeho matka? Rocket mi o své matce nikdy neřekl. Nedivím se. Opustila nás, když se narodil, aby mohla plně žít, jak tvrdila. Zahradnictví pro ní nebylo dost dobré. Rocket svou matku nikdy nepoznal? Rocket matku nikdy neměl. Postarejte se o něj, mladá dámo. Já to vzdal. Klempe, jste v pořádku? Co se vám stalo? Nic, vůbec nic, je mi fajn. Díky, Simbaji. To bylo dobré, Klempe. Stačí jedno slovo a naši roboti tě ve vteřině mají. Být tebou, Klempe, takhle bych pokračoval. Panika jen podtrhuje účinnost jedu. Nechte mě být, prosím. Nechte mě být. Otisky prstů nic neukazují.
Musely být upraveny jako jeho tvář. Ale ze vzorku slin jsme získali jeho DNA a tím i Klembovu pravou identitu. Profesor Jarrit Lobnor z našich záznamů zmizel během akliánské doby ledové. Pracoval na tajném projektu Technoidu. Pracoval v týmu s profesorem Eisnem. Jeho novou podobu všichni známe. Sonny Blackbone, velitel pirátů. V jejich laboratoři jsme nebyli schopni nalézt ani náznak Flaxu. Proto jsme neměli důvod zasáhnout. Ať tak či onak, vždycky jsme tušili, že jejich práce vedla k době ledové na Akilianu. Lidé, kteří se po tolika letech znovu objevují, to nevypadá dobře. Na toho Klempa se musíme zaměřit. Zjistěte, na co se chystá. Ano, pane. Okamžitě informuji paní Simbaj. Doufám, že jste si dnešní noc na planetě Akilienu užili, protože ode dneška se nikdo nesmí bez dovolení vzdálit. Hráči ani technický personál. Všechno naše úsilí musí být soustředěno na nadcházející zápasy. Nic nás nesmí rozptylovat. Klemp a já jsme na následující dny navrhli tréninkový program, který by měl minimalizovat počet vašich chyb. Protože i když si myslíte něco jiného, stále je děláte. Přesně to jim pořád říkám, pane. A ty jich děláš ze všech nejvíc, Micro Icy. Abychom porazili Shadows, musíme být perfektní. Ne-li víc než to, jinak nemáme šanci. Nějaké otázky? A co Rocket, pane? Rocket dostane tolik péče, kolik potřebuje. Projde speciálním tréninkovým programem. Doufáme, že se uzdraví tak rychle, jak si všichni přejeme. Jinak? Jinak se uvidí. Fajn. A teď do práce. Zápas Red Tigers a Snow Kids. Simulace aktivována. Rockete, proti Red Tigers budeš opět vykopávat.
To je úžasný, že se Rocket tak brzy uzdravil, co? Užil jsi sprchu? May, zdá se mi to, nebo jsi na mě fakt milá? Ano, uznávám, někdy jsem se k tobě nechovala hezky. Když říkáš někdy, tak tím myslíš vždycky, že? No, ale to neznamená, že tě nemám ráda. Co jsi to řekla? Že jsem plachá. Ať si kdokoliv opust toto tělo. Není tvoje. Nechováš se ke mně fair, Micro Icy. Přicházím v míru, beze zbraně, s prázdnýma rukama. Co to máš? Jokův náramek? Dal mi ho. Je hezký, co? On ti dal svůj náramek? Ano. Proč? Jo, to byl zásah. Myslel jsem, že tvůj náramek je to nejcennější, co na světě máš. Myslel jsem, že bys ho nikomu nepůjčil ani za nic. Myslel jsem, že ti nosil štěstí. Fajn, ode dneška se štěstí ztratilo, kámo. Přišel jsi o nejlepšího přítele. Něco mi vysvětli. Mluvil teď k tobě nebo ke mně? Je tu nuda, musím vypadnout. Slyšel jsi, Arče? Až do skončení zápasu s Shadows nesmí nikdo akademii opustit. Že ses nedávno dostal do starých plánů stadionu? Ano. Ukaž je. Micro Icy, nemáš snad v plánu? Nebudeš se taky ty do mě pouštět, že ne? Počkej, co to je? Nevím. Asi nějaký odpad. Kanalizace. Co to nechat na zítra? Jsem unavený. Lobnore, myslíš, že tím přístrojem získáš od Snowkids Metaflux? Neriskuješ tím, že je zraníš? Aisne, tady nemůžeš zůstat, musíš odejít! Hned! Nedobolím ti to udělat, Lobnore, půjdeš se mnou. Aisne, prosím tě, odejdi, dokud ještě můžeš! Vložili do mě mikrofon. Sony Blackbox, jsi zatčen. V příštím dílu Galactic Football uvidíte. Prohledejte celou školu. Musíme najít Klempa. S piráty? Jste si jistí? Odešel kvůli nám, May. Jen kvůli nám. Ne. Pro Jetex vyrobila DV agentura SRO v roce 2006.